Já v tuto chvíli poděkuju panu profesorovi. Poprosím vás, pokud máte někdo poslední otázku. Tak pro. Dress code byl business nebo business casual, jestli rozumíte, o čem mluvím. Já se omlouvám, já nemám sako, měl včera čorky na stodolní, takže jsem přišel, jestli to nevadí. Já jsem taky jako česky můžu teda. Cože? Ano, můžete, česky, ale rychle, prosím, protože za 10 minut máme být úplně jinde. Kde? No ne, já jsem jako big Czechish šedý, jak bych to nazval, šedá eminence Ostravy, jo? Jestli vám to umí slečny přeložit. Já jsem se chtěl zeptat, mistr profesor, jestli, já mám takový problém, to možná nebude souviset tady s tím časopisem. Budete schopen tu otázku položit do minuty? Bylo jo, by... určitě. Děkuju. Když mi do toho nebudete skákat děucho, tak jako jasně, můžu, jo? Vy si tam sedíte v červeném křesilku, my se tu potíme, já tady už půl hodiny zvedám ruku a nedostanu se ani ke slovu. To nepřekládejte. I'm really sorry for this disturb. No, teď jste se postavila. Zase nevidí tady zpráva, nevidí na pana profesora, tak musíte jí trošku nadat. Já bych konečně k otázce, prosím vás. My vám špatně rozumíme, tady se to rozléhá, to je za prvý, za druhý už mluvíte více jak minutu, no, takže tak není to úplně vhodná chvíle. Můj tata, jo, to je myslivec, on má taky koníček. A já jsem včera se vrátil z noční, my jsme šli do lesa a chytli jsme tam normálně, prostě střelili jsme jako kanca, jo. A teďka já mám doma ještě jelena, kytu z minulého týdne, tak jsem se chtěl jako zeptat, jestli by jako někdo nekupil ode mě na gulaš toho kanca. Já se moc omlouvám, máme tady ochranku, protože... Tady chlámete vlevo, kurde, jako ty tam pokládáš 15-minutové dotazy, rozumíš? Já se moc omlouvám, možná bych chtělo, kdyby pan opustil tuhletu místnost, děkuju pánové. Ale já jsem se chtěl s panem tam za sebou pozdravit. Máte kamarády, kteří... Já jsem se chtěl s panem profesorem pozdravit, můžu se s ním pozdravit? Jo, to je váš mikrofon. Není to úplně vhodné, já se velice omlouvám. Dobře, já se moc omlouvám, tohle je celkem vážná, seriózní akce, takže pokud chcete prodat kančí nohu, tak nevím, možná trhy nějaký farmářský někde, ale... Já jsem chtěl zeptat, jestli kluci berete stravenky, že bychom se domluvili. A, pánové, odveďte toho muže a potom mi dejte své telefonní čísla, děkuju. Tak já bych vás poprosila, já se moc omlouvám, tohle já samozřejmě... Ne, nemáš přednášku, vypadni. Dobře, jo. Tak děkujeme za poslední dotaz. Je to policejní násilí, všechny nás zažalujte. Já se omlouvám, ale nakonec... Věřili byste, že za tohle lidi berou peníze? Tak. Samozřejmě, nashledanou. Vidíme se, cípe, za chvíli, vypadni už.